Dobrý den, vítám vás u prvního dílu našeho seriálu Besed, diskusí o roli veřejnoprávního vysílání, o České televizi i o smyslu veřejné služby ve 21. století. Pozvali jsme si vzácné hosty, kteří k tématu mají co říct. Po mé pravici Alena Maršálková, mediální expertka a bývalá reportérka mimo jiné i České televize. Dobrý den. Právník, specialista na mediální právo Tomáš Nilsen. Dobrý den. Legendární režisér, můžu to říct, Jiří Svoboda, který natočil mnoho filmů, ale mnoho děl pro Českou televizi. A Vadim Petrov, člen Rady pro rozhlasové televizní vysílání, hudebník, manažer a člověk, který má k tématu co říct. Takže dobrý den, kolegové. Já začnu úplně jednoduchou otázkou, po které můžeme tento spolek rozpustit. A ta otázkou je, k čemu nám je dnes Česká televize? Pane režisére, zkuste vy. Když se v roce 2008 vlastně tehdy ty současné poplatky byly nastoleny sněmovnou, tak ale byly dva veřejnoprávní kanály. Dneska je těch veřejnoprávních kanálů 5, ale v éteru máte dneska 100 jiných kanálů. A teď nevíte, proč se mám dívat na sport, který je nejdražší položkou v České televizi, a to kam si do Afriky, kde vůbec český národní tým nehraje, takže stojí to velký prachy. Já nevím, kdo si tohleto vymýšlí. Původně ten kanál sportovní byl určen k tomu, aby propagoval ty sporty, které jsou menšinové, a aby se o ně lidé zajímali. A jak šel čas, tak z těch dvou kanálů furt jich bylo víc a víc, dneska už je jich 5. Myslím si, že generálně ředitel Dvořák jako udělal dobře, že zavedl ten kanál pro děti a ten kanál Art, protože nedávno jsem tam viděl třeba velký koncert výňatků z děl českých operních skladatelů. Předtím jsem tam viděl velmi podařenou inscenaci převzatou Manon Lescaut. Myslím si, že to je opravdu veřejná služba. A pro ten, když vezmete, že spravuje ta televize další dva kanály, jedničku, dvojku, tak není dneska dost tvůrců, především scenaristů, protože zaprvé jsme malá země a těch spisovatelů není zas tak moc. A za druhé, je tady televize Prima, televize Nova. Oni píšou pro obě televize, každý píše seriál. A k tomu ještě píše seriál pro Českou televizi. Samozřejmě ten čas, který tomu věnoval Jiří Hubač, blahé paměti, který byl mým prvním dramaturgem v roce 1970, v České televizi, kdy jsem tam dělal Dostojevského, o to už dneska nemá nikdo zájem. Děkuju. Já už jsem zapomněl, na co jsem se ptal, ale určitě vím, že jsem se chtěl zeptat Tomáše Nilsena, což je, jak jsem předeslal, mediální právník a vlastně člověk, který inicioval tato setkání se spolkem Pro Libertate. Vy jste právník a tady pan režisér už zabrousil do tématu, které jsme chtěli řešit někdy později, což je samotný obsah a co vlastně
má Česká televize točit, nemá Česká televize točit a tak dál, ale já jsem se chtěl zeptat, v této chvíli v současnosti Ministerstvo kultury připravuje novelu, která by měla rozšířit okruh lidí, kteří by měli povinně platit Českou televizi a měli by se zvednout veřejnoprávní poplatky. Myslíte si, že je to správná cesta? Já mám pocit poslední dobou, a už se bavíme o letech, že Česká republika, zejména ta politická moc, má tendenci každé téma začínat od prostředka. To je vlastně i důvod, proč si myslím, že tyhle besedy mají hrozný smysl, protože přeci se nemůžeme bavit o tom, že potřebujeme něco financovat, když nevíme, co chceme financovat. A já jsem přesvědčen, že je potřeba začít tím, o čem se diskutuje desítky let, a to je, co je to vlastně ta mediální veřejná služba v 21. století. Pan profesor Svoboda to tady hezky naznačil, minimálně dvě oblasti. Jedna je ta technická. Skutečně veřejnoprávní televize vznikla v době, kdy nebylo jednoduché ten program tím kanálem fyzicky dostat k zákazníkovi, a proto tedy vzniknul tenhle institut. Nechám stranou politická témata, ale prostě fyzikálně to bylo prostě, byl to velice omezený zdroj, přírodní zdroj, dejme tomu. V tuhle chvíli to tak není. Dneska prostě díky digitálnímu vysílání, internetovému vysílání a podobně, těch televizí existuje obrovská spousta, takže tenhle argument padá. A druhé téma je ta vlastní tvorba. Já jsem přesvědčen o tom, že, a myslím si, že to by mělo být taky diskuzí, nebo respektive tématem diskuze, že ta tvorba České televize má smysl. Ale je potřeba si říct, jak hledat hranici mezi tím, kde Česká televize skutečně, jak to zase řekl pan profesor správně, vzdělává nebo šíří nějakou kulturu, a kde už je ta hranice s propagandou, protože všimněme si, zákon o České televizi tlačí v podstatě několik důležitých hodnot. Jednou z nich je pluralita, druhá z nich je povinnost České televize reprezentovat rozmanitost společnosti, oslovovat všechny skupiny, ať už politické, náboženské a podobně. Tam nikdy není napsáno, že by úkolem veřejnoprávní televize mělo být prosazování jednoho názoru. Další věc, která podle mého názoru patří do té veřejnoprávní oblasti, je publicistika, zpravodajství. A pak je tam i ze zákona vlastně vyplývající povinnost, nebo respektive ten zájem na tom šířit nějakou jinou tvorbu mezi lidi. Já si dovedu představit, že tahle témata spolu s podporou moderních technologií je něco, k čemu tu televizi můžeme potřebovat. Ale pojďme se bavit o tom, jestli to máme, a pokud to nemáme, jak toho dosáhnout. Z mého hlediska to, co chybí České televizi, a tím je potřeba začít, je profesionalita. Já si nedovedu představit, když stojím u soudních nějakých procesů nebo u nějakých soudů na ochranu osobnosti a teď pohlížím do nitra té České televize, jak vzniká zpravodajství. Tak já jsem konsternován z toho, a konstatovala to několikrát i Rada České televize, to není tak, že by zpravodajci jezdili po republice, diskutovali, hledali, investigovali. Oni si prostě něco přečtou na internetu a z toho udělají reportáž. To není veřejná služba. A poslední věc, kterou k tomu řeknu, je to, co se strašným způsobem změnilo, je skutečně nástup konkurence. A já jsem přesvědčen o tom, že veřejnoprávní televize nemůže být soutěžitelem komerčních televizí. A když tu důvodovou zprávu k těm právním předpisům, které se teď připravují, tak tam je všude velký tlak na to, že důležitým prvkem je sledovanost. Ale to je přece důležitý prvek komerčních televizí a ne veřejnoprávní televize. Já když to trošku nadnesu, v seriálu Jistě pane ministře nebo Jistě pane premiére, Sir Humphrey říká, ať si lidé platí za fotbal, když ho chtějí. Veřejnoprávní instituce jsou tady od toho, aby lidem dávali to, co nechtějí, ale musí mít. Ono to je sice jakoby legrace, ale já si dovedu představit, že potřebujeme veřejnoprávní televizi, která bude šířit kulturu, věci, které prostě dneska běžný člověk k dispozici nemá, ať už z ekonomických nebo z jiných důvodů. Ale skutečně k čemu sledovat fotbal, který může mít, nebo který má ten komerční aspekt? Přeci není možné, abychom v tržním prostředí spolufinancovali něco, co skutečně konkuruje komerčním subjektům. Evidentně jste proti tomu, aby člověk měl právo usínat u 4- nebo 5-hodinového přenosu profesionálního golfu na České televizi. Je to tak? To právo mít může, ale ať si to zaplatí. Ale no, já se chci zeptat. Vy jste pracovala v České televizi jako reportérka, redaktorka. Sledujete nějaký vývoj v přístupu publicistiky, zpravodajství k obsahu?
To, co tady naznačoval kolega Nilsen. Já navážu na Tomáše, protože on použil slovo propaganda. A ty jsi na začátku ptal pana profesora, co vlastně pro nás ta Česká televize znamená. Jo? Já jsem vyrůstala v době, kdy jsem jí věřila. Když jsem to, co jsem potřebovala, jsem na ní našla. Od předpovědí počasí a pohádek. A dodnes ta... Věříte pohádkám. To já mám ráda, protože se konečně zase dostanu do nějakého světa jiného. Ale prostě ta stará generace mých rodičů, prarodičů té České televizi věří. A v jednom momentě došlo k době, jako došlo ke zlomu, kdy ta Česká televize přestala plnit službu veřejnoprávního média a začala šířit propagandu. A v současné době je Česká televize vládní televizí, která šíří jenom jednu jedinou pravdu a hlavně ona prostě nás nutí, nebo nutí občany České republiky, aby si to, co ona říká, mysleli. To je velmi jednoduché, prostě my žijeme v současné době v mediokracii. Oni nám říkají, co máme říkat, co máme dělat, jak se máme chovat a podle jak máme žít. A jestliže tohle to nezastavíme, tak vlastně my budeme žít v jakémsi bludu. A já jsem jako celou dobu vzpomínám na to, když já jsem točila reportáže, tak já jsem byla neustále na radě vysvětlovat, proč jsem to udělala, koho jsem se ptala. Já jsem, když jsem žádala opravdu lumpy a nějaké prostě lidi, co páchali nějakou trestnou činnost o vyjádření, tak já jsem jim musela použít všechny možné dostupné prostředky a 3 týdny třeba nebo měsíc jsem čekala na to, aby mi opravdu už řekli, že mluvit nebudou. Dneska, když se podívám na televizi, tak prostě reportérka se postaví a řekne o člověkovi, který o tom ani neví něco, nedá mu prostor. Oni vlastně používají způsob a metodu, kterou popisuje ve svých dokumentech KRIT a to debunkovat. Oni prostě to, co se jim nelíbí, označí za nějaký nesmysl, nepravdu. Ty lidi, co to šíří, tak dehonestují, nálepkují a vlastně tady tímto způsobem v té naší společnosti vytvářejí nebo rozdělují ty skupiny na lidi, kteří šíří tu pravdu a jsou kývají na ty kývače a na ty, kteří jsou proti tomu systému. Já jsem jenom chtěla zdůraznit jednu věc. My jsme se tady s kolegou Tomášem rozhodli a vlastně s kolegy z Pro Libertáte o té České televizi mluvit. Já jsem neustále mezi lidma. Byla jsem jako reportérka, teď jsem pořád mezi lidma. Ti lidé té České televizi nevěří, ti lidé Českou televizi zatím odhlašují. Ta Česká televize je prostě pro ně nedůvěryhodná a neplní funkci veřejné služby. Takže já si představuji Českou televizi, nebo respektive já bych chtěla, aby veřejnoprávní médium plnilo funkci veřejné služby, definujme si ji, především v oblastech vyhlášení krizových stavů, mimořádných událostí. Já si představuji, že prostě bude debata, a to řeknu to na příkladu, my teď řešíme pořád migrační pakt. Všichni se k tomu vyjadřují, každý tomu rozumí a my o tom vlastně nic nevíme. Já osobně jsem ho taky nečetla. Proč Česká televize neudělá debatu, proč ho nezveřejní v češtině, ať si ho můžeme přečíst, kdo chceme? Ať se posadí pro a proti. A to je veřejná služba. Diskutujme o tom a ne, že prostě posadíme zastánce migračního paktu, který řekne, je to správně. A každý ostatní je prostě dezinformátor, dezolát a narušuje antisystémov. A řeknu vám to proto, protože tady, škoda, že není tady pan generální ředitel, protože pan generální ředitel naposledy udělal 2 rozhovory a v jednom rozhovoru řekl, že ho lidé obvinují z toho, že jedná s antisystémovými skupinami. Prosím vás, někdo určil antisystémové skupiny? Kdo to udělal? Pan minister vnitra. Ano, udělal to KRIT. To znamená, jakým právem si dovolí generální ředitel o někom říct, o nějaké skupině, že je antisystémová. Už to znamená, že a ten novinář, ten reportér, přesně jak říká, sedí u stolu, bere zdroje z internetu, vůbec si to neověřuje a hlavně, prosím vás, já na to neustále upozorňuji. To, že kdysi jsem musela dát prostor, že jsem se objevila s kamerou před nějakým člověkem, který se měl něco dopustit, ten člověk se měl bránit. Já se dneska opravdu můžu dozvědět o sobě strašné věci v teple svého obýváku, aniž o tom budu vědět. A to se může stát každému z nás. Já jsem, když jsem pracovala v televizi Nova, tak jsme dostali 17 000 námětů ročně. My jsme těm lidem pomáhali. My dnes ty lidi píší. Dneska si opravdu můžete stěžovat na lampárně, je to tak. Takže já bych moc chtěla a přeju si to. Prosím vás, tady tato debata, naše petice, není o tom zrušit Českou televizi. A Česká televize pracuje, ať si točí cokoliv. Ale ať definujeme veřejnou službu, ať definujeme, kdo ji bude poskytovat,
ať jí můžu věřit a ať si za ní, a budu teda za ní platit, jo? Ale není to o tom, že prostě budu platit přesně pořady a někdy opravdu zírám, co se v České televizi vysílá a nebudu za ty pořady platit. To znamená, pojďme o tom diskutovat, nepojďme tu televizi českou rušit, protože já si myslím, že v České televizi pracuje řada odborníků, která tomu rozumí. Je tam technika, kameramani, kteří té práci dali svoje srdce. Čekají na důchod. Čekají na důchod možná, ale já věřím tomu, že je to potřeba změnit. A je potřeba změnit hned, rychle. Pak se můžeme bavit o poplatcích, pak se můžeme bavit o tom, jestli budeme měnit zákony. Protože v okamžiku, když budeme pořád vysílat jednu jedinou pravdu, tak publicistika a zpravodajství formují a ovlivňují veřejné mínění v České republice. Já jenom poznámku pro diváky. My jsme zvali pana generálního ředitele Součka. On se omluvil, protože pracovně v zahraničí, ale na dalších debatách se objeví, takže můžeme ho potom konfrontovat s tím i s tím, co říkáte. Já jsem na začátku této besedy žertem říkal, že Vadim Petrov, člen Rady pro rozhlasové televizní vysílání, je tady pro okrasu, ale není tomu tak. My jsme, Vadime, spolu vedli relativně nedávno, bez debatu velkou, pro mě až odbornou, o tom, že Česká televize čelí vlastně konkurenci i technologické. My, když se chceme podívat na seriály absolutně špičkové, tak si zaplatíme Netflix nebo tenhle typ služby televizní a došli jsme k logické otázce, proč by to nešlo s Českou televizí. Proč by měli všichni, kdo mají mobil, počítač, měli platit poplatek, i když to službu nepoužívají. Není to cesta, aby si opravdu platili lidé, ti, kteří se dívají na Českou televizi a chtějí konzumovat její obsah, aby si ji zaplatili a zbytek byl z toho vyvázán. Zaprvé já chci říct, že vítám tuhletu debatu o roli veřejnoprávních médií. Není to jenom Česká televize, ale i rozhlas, protože vlastně to je nějaká služba, je to role, tak jak to tady je, státu. Stát se rozhodl, že bude mít vlastně takovouhle nějakou kompetenci a tu vyjadřuje těmi dvěma médii. Jo. A teďko vlastně já, když to tak poslouchám a od té doby, co jsme se o tom bavili, já chodím na různé konference, do různých debat a tak vlastně si říkám, co je pevný bod ve vesmíru, čeho se máme chytit, aby jsme dokázali pohnout nějakým způsobem tou Českou televizí, protože vlastně to, co si tady říkáme, i ty nové technologie a Netflix, to je zase jenom vlastně kroužení kolem té podstaty, ne jestli má být nebo nemá být. Já jsem pragmatik. Ona, ta veřejnoprávní služba v této zemi, v tomto prostoru, v té Evropě, prostě bude. Jestli má být nebo nemá být, to už je jiná, to nemá smysl, to je filozofická debata. My jsme součástí Evropské unie, my z ní vystoupit prostě nemůžeme, my jsme tak svázáni prostě s tím Německem, vše lídr ty Evropské unie a všichni mají veřejnoprávní televize, takže prostě nějakou mít budeme. Jo. A kde je teda ten ještě k tomu systémový a antisystémový? To tuším definoval ve spolupráci se zpravodajskými službami odbor ministerstva vnitra, odbor bezpečnostní politiky a hybridních hrozeb, něco takového, a systém, antisystém, kdo definuje, kdo tam je, kdo tam není, to už je otázka nějakého výkladu, ten výklad tam není, ale když si poslechnete reportéry České televize, především třeba pana šéfredaktora zpravodajství Kubal, se jmenuje, tuším, tak ten prostě to používá naprosto běžně. A kdybychom my jako rada říkali, hele, odkud to máte a jak to dělíte, kdo tam je, kdo tam není, tak oni nám řekne, že my postupujeme podle vlastně výkladu ministerstva vnitra. Tím pádem není o čem diskutovat, je to správně, oni se sahají na ty normy, které jsou ve společnosti, které jsou prostě dány tím státem, tou vládou, celým tím systémem a potom podle toho oni potom interpretují, kde je součástí systému a kde je antisystém. A tohle vlastně, co my tady pořád jako říkáme, tak mě to vždycky připadá jako, že vlastně to je děravý sud, který teče a my takhle chodíme s těma flastrama, ale když zalepíme jednu díru, tak tím se zvýší prout někde jinde, prostě to nemá řešení.
My se musíme dostat na tu podstatu vlastně ty veřejnoprávní služby a tu si myslím, Tomáši, docela dobře definuje ten zákon o československé, potom české televizi z roku 91. Ten zákon, když tak mi řekněte, vyveďte mě z toho, ale já si myslím, když to čtu, že úplně v pořádku. Je hrozně obecný. Ale dobře, ale tak to má být. A všechno ostatní už je vlastně otázka, jak to teda udělat, jak vlastně to postavit. A teď si zase můžeme vzít jako ty různé etapy. Byl tady Ivo Maté. Ivo Maté převzal vlastně tu státní televizi a její monopol. Její monopol on jakoby zachoval. A měl jako televizák, že jo, prostě on měl jako chuť zachovat maximální sílu proti té nově a nastupujícímu železnému a dalších televizí. Prostě on chtěl a proto tam je ta sledovanost. Sledovanost není v zákoně jako nutnost mít vysokou sledovanost, ale je to třeba v parametrech odměn generálního ředitele. Takže tam je, stanoví to rada. A stanoví to rada. Ale tam je celá řada věcí, které nadefinovaly tu veřejnou právní televizi tak, jak to teďko je. I třeba strach řešit, co se stane s těma velkýma kavkama, který stojí šílný prachy. Když tam projdeš, tak víš, že tam je všude jako tmavo, černo, protože a musí se to celý vytápět, musí se to celý udržovat. A to z těch 7,5 miliard, to ono si odukrojuje spousta peněz, včetně platu údržbářů a všech mus. Takže vlastně já už jsem dalek toho, abych si říkal, jestli ano nebo ne, veřejnoprávní televize, ale když veřejnoprávní televize, tak jaká? A jaká má, jakou má být? A v tom má vlastně ten nový ředitel a nový vedení té české televize moji podporu, protože říkám, dobře, mějte odvahu s tou televizí konečně něco udělat. Ale ono je to taky o té odvaze a politickému risku s tím něco udělat, protože ne všichni, když kdokoliv tam něco změní, tak všichni řeknou, a to děláš kvůli tomu, že chceš vyhovět dezolátům, opozici nebo někomu zase jinýho. Přijde nová vláda, ta zase bude říkat, že zachováváš to. Takže do jistý míry je ten vlastně svět autonomní a od nás, od všech a i takovýhle debaty potom mají smysl dát signály, populární slovo tomu vedení té české televize. Máte podporu přijít s nějakou koncepcí změny? Já bych řekl jenom dvě poznámky k tomu. Ta první se týká toho, že to musí být jiný ředitel. Tento ředitel žádnou koncepci nemá. On nastoupil 1. října a jmenoval 3 nové ředitele. Ředitelů je tam bez počet. Já pak řeknu čísla ještě. Za 6 měsíců necelý udělal další koncepční krok a to je, že 2 z těch ředitelů odvolal, které sám jmenoval. Připadá mi to jako anekdota. Druhá věc je, že tady mluvil Vadim o tom zákonu z roku 91, ale ten je pořád koncipovaný na 2 kanály. Když to teď to chce nový zákon o české televizi a tam opravdu musí být napsáno, co ta televize má v užším slova smyslu dělat. Já jenom, to bylo z roku 91, představte si, že v roce 85, tak BBC řešila podobný problém, který se řeší teď, že BBC nemá peníze. Na to tehdy Margaret Thatcherová jmenovala speciální komisi a vyšel v roce 90 takzvaný Broadcasting Act, který stanovil, že BBC, aby tu finanční krizi zvládla, tak její hlavní povinností je zredukovat svoje vnitřní náklady, mimo jiné zeštíhlit zaměstnanecký aparát, nakupovat čtvrtinu programů u jiných společností. Čili jaksi o 9 let později, po tom, co my máme ten zákon pořád, tak o 9 let později jim toto poradili a respektive nařídili. A BBC se tomu prostě musel přizpůsobit. Tady se těm poslancům vyhrožuje. Generální ředitel jim vyhrožuje, že pokud nedostane ty peníze, tak bude točit stejně levné
pořady, jako točí komerční televize. Ale to je všechno lež, protože oni ty komerční televize netočí jenom ty levné pořady, často točí Česká televize drahé a špatné pořady. Když si vezmete dneska těch, já nevím, kolik to bylo, Klíma to napsal, těch 9 stupňů k moci, že jo? No tak to je téma s velkým přesahem, je to téma, já neříkám, že to dokonalý, ale najdete v České televizi něco podobného, najdete tam ohradu, kde se baví mezi sebou nějací lidé, kteří tam mají chaty a ty si mezi sebou povídají a hádají se. No, já nevím, proč bych se na to díval. Jel bych na chatu a pohádal by se. Druhá poznámka, která je podstatná, to systémové, antisystémové. Já jsem antisystémový. Já se k tomu hlásím, protože kdybychom byli stále systémoví, tak bychom byli, vládla by tady církev na začátku tisíciletí, upálila by Giordana Bruna, Galileo by řekl, přece se točí, ale přišel antisystém, buržoazie, nejprve šlechta, a ta šlechta přišla s antisystémovými pravidly. Stejně tak pak přišla buržoazie a buržoazie rozvázala nevolnictví. No to byl antisystémový krok. Najednou teda zahnali ty, respektive umožnili těm dělníkům odejít z toho, kde byli u toho svého pána legitimního, a vznikl tak kapitalismus. Čili kdo je proti antisystémovým změnám, tak je zásadně proti pokroku. To si vymyslel jenom jediný člověk, že už není žádný pokrok. A to byl Francis Fukuyama, když napsal Posledního člověka, že jo. A už v další knížce napsal Velký rozvrat, kde už uznal, že ono to tak jednoduchý s tím koncem není. Víte, jste, když mluvíme o tom financování, já tady mám tabulku, kterou vám tady rád nechám, a řeknu vám něco, co málo kdy se s ním pracuje. Já mám oficiální údaje z roku 23. V roce 23 televize měla disponibilních 7 miliard 386 milionů. Z toho programy, čili to, co se vysílá, na ty dala televize 2 miliardy 280 milionů. Čili dala vlastně méně než třetinu. Mzdové náklady byly vyšší než náklady na vlastní tvorbu. Ty byly 2 miliardy 523 tisíc. No protože tam 1000 zaměstnanců, z nich, jak jsem říkal, část čeká na ten důchod v tichosti. Nic nového se neučí. Dále provozní režijní náklady, to je to, o čem mluvil Vadim, tak ty činí 1 miliardu 849 tisíc. Tak řekněte mi, jestli je možný, aby nějaký podnik na světě mohl na provozních a režijních nákladech vyplácet dvojnásobek toho, než jsou náklady na výrobu těch hřebíků. Ty hřebíky byste vyráběli, a o nich je ještě víc. Jak si ten krok, který chtějí k tomu, že se, a který ministerstvo jim odkýve, proč? Protože tady máme tradičně od roku 90 s výjimkou Pavla Dostála
slabé dva rezorty a to je minister zdravotnictví, který neumí sehnat ani aspirín, nevím, co si bere, když má chřipku. A potom minister kultury, což většinou je člověk, který s kulturou nemá vůbec nic společného. Kdyby aspoň uměl noty, tak bych řekl, je to hudebník. Ale nic takového není. Čili já si myslím, že nepochybně, co je ve veřejném zájmu, tak je, aby fungoval dál program pro děti, ten dětský kanál český, a dále na něj navazující ten kanál Art, kde jsem viděl nedávno ku příkladu velký koncert českých skladatelů operních, přenášených živě. To je poslání České televize. Poslání České televize je kultivovat lidi. Ne to, co říká Friedrich, ředitel, zase se stal už ředitelem všeho. Tak no, ano, on je ředitelem všech kanálů, co jich tam teče z té televize. Tak ten mi říkal, lidi o to nemají vůbec zájem. Ale to je vidět, že on nečte odbornou literaturu, kde se píše, že samozřejmě se lidé přizpůsobují postupně tomu, co jim nabízíte. Čili když jim nabízíte hold mizerný hovězí, no tak oni si na to zvyknou a konzumují to mizerný hovězí. Ale vy nesmíte chtít, aby byla spotřeba 33%, jak to je v České televizi, k tomu, aby ředitel generální měl prémie. Protože to mi říkal Friedrich, ten říkal, já když nedosáhnu 33, tak mě vyhodí a já mám malý dítě. A já jsem říkal, člověče, a to nejste schopni jako ředitelé se tam domluvit, že jeden rok budete mít o těch třeba 20% méně. Škoda, že tady není paní doktorka Lipovská, která se o to jednou pokusila sebrat generálnímu řediteli tehdy Dvořákovi ten právě tu prémii, protože nedosáhl toho, chtěla toho využít. Takže to jsou takové základní, pak si myslím, že samozřejmě musí asi existovat zpravodajství, ale to zpravodajství, že musí mít nějakou hodnotu. Já jsem mluvil tady o Ofcomu, o tom britském. Britský Ofcom je to City vlastně, ale britský Ofcom má pod palcem nejenom komerční vysílání, ale on má celé vysílání, čili včetně BBC. A ten Ofcom také dbá toho, aby existovala vyváženost mezi komerční a veřejnoprávní sférou. Takže oni třeba, myslím, že je to rok, omezili zpravodajství BBC a dokumentaristiku, protože se jim zdálo, že se vytváří monopol. Nepochybně, pokud bude přijat ten zákon, vytvoří se tady monopol České televize, protože bude mít ze všeho nejvíc peněz. A když už jsem v těch číslech řeknu ještě jedno číslo, prosím vás, je to stejné jako s poslanci, že poslanci nastoupí, řeknou, že je třeba začít šetřit a zvednou si platy. A pokud možno oberou důchodce. Tak stejně to dopadlo, ale s nástupem ředitele Součka. Ředitel Souček nastoupil a přidali mu 49 tisíc
ještě neseděl v té židli, ještě nebyl v té kanceláři. A ve smlouvě už mu přidali 42 tisíc, což znamená, že on má krát 12, to je měsíční, 49 tisíc, a k tomu má možnost prémie 10x tento plat. Čili on má možnost, když mu dají ta rada celý bonus, a rada mu to ráda popřeje, protože z cizího krev neteče, tak bude mít 6 milionů. A prosím vás, co on ukázal? Zatím akorát, že má hezký psa. To má pane, pravdu. Pane režisére, děkuji. To se bude dobře stříhat. Než předám slovo Tomáši Nilsenovi, který už se hlásil, tak dva poznatky. Jeden z nich je, že pan generální ředitel Souček, myslím, že už nepřijde na další natáčení. Ale přijde. A druhé je, že s tím bojem s antisystémovým, s tím živly, antisystém, to není tak vážné, protože odsud je asi 300 metrů ministerstvo vnitra a ještě pořád jsme tady. Je to dobrý, Tomáši, tak vy. Já možná, tady padla spousta témat, nebo se otevřela spousta témat pro mě financování hospodaření České televize, to je téma, které je pro samostatnou diskuzi. Já bych se vrátil k tomu, co řekl Vadim Petrov, protože jako právník považuji jednu věc za naprosto klíčovou a to je pro mě centrum toho světa. A to je právní řád. Pro mě je prostě právo konstantou a z té se pak odvíjí všechno ostatní. První věc je, a to už tady taky padlo, ten zákon o České televizi v podstatě jako není špatný. Problém je, že ho nikdo nerespektuje a nejsme schopni ho vynutit. To je základní problém. V tom zákoně je například jednoznačně napsáno, že součástí veřejné služby v oblasti zpravodajství je poskytování nestranných informací na podporu plurality názorů. Tam není napsáno na kultivaci názorů. Tam je napsáno na podporu plurality. V dalším bodě je jednoznačně napsáno, že tvorba České televize má směřovat k tomu, aby reprezentovala rozložení společnosti. Pokud tu máme antisystémové lidi, tak je povinností České televize ze zákona ty antisystémové lidi prezentovat a dát jim možnost vystoupit. A ne dělat to, co dělá dneska, to znamená, a tlačí tak na politiky, tlačí tak na jakékoliv veřejně činné osoby. My jsme to zažili během covidu s odborníky, kteří se snažili oponovat těm bláznům, co se ukazovali v České televizi. Jediné, co Česká televize udělala v té době, bylo, že je na ně nějakým způsobem upozornila a strašným způsobem je dehonestovala. Ano, to bylo jediné. Podle mého názoru tedy první věc je, ano, souhlasím naprosto s tím, pojďme se podívat na ten zákon, jestli odpovídá současným reálím. Druhá věc je, a to já považuji za naprosto zásadní věc v dnešní době, podívejme se, kde ta Česká televize konkuruje a kde nekonkuruje komerčním televizím. Ptejme se těch komerčních televizí, co by chtěli dělat, a Českou televizi platíme za to, co ty komerční televize nebudou dělat, protože přeci veřejná služba není o tom, že tady budeme financovat na základě úplně bláznivého zákona o televizních a rozhlasových poplatcích konkurenta komerčním televizím. Řekněme si, co nám chybí. Paní Maršálková to krásně naznačila, máme tady diskuze o migračním paktu. Já chápu, že to může být nuda. Ale proč neposadíme vedle sebe Andreje Babiše s dvěma právníky, pana Rakušana nebo pana Fialu s dvěma právníky, ať si sednou k těm dokumentům a ukazují nám veřejnosti, kde tam je napsáno to, o čem se baví. Veřejnost má podle mě jednoznačně právo věřit tomu, co ta Česká televize vysílá. Ale ona tomu nemůže věřit, protože když se podíváte na to, jak je nastavená třeba odpovědnost redaktorů, jak je možné, že když se prokáže, že nějaká reportáž byla zmanipulovaná, jak je možné, že předvolební diskuze kandidátu na prezidenta republiky rozdělí kandidáty na ty jakoby perspektivnější a neperspektivnější. Hmm. Za to má někdo letět. Vždyť to je takový zásah do té, řekněme, demokratické diskuze a to nám tady chybí. Takže z mého hlediska ten zákon je relativně v pohodě, ale musíme zajistit jeho vynutitelnost. Pokud se bavíme o pořadech pro děti, v pořádku. Ale zase musíme si říct, jestli tedy chceme, aby Česká televize vychovávala ty děti, což je v dnešní době, a všichni to cítíme, poměrně riskantní, protože prostě kdo bude nastavovat tu správnou výchovu. A nebo řekneme prostě, že bude zprostředkovávat těm dětem, nevím, nějakou zábavu nebo nějaké vzdělávací věci. Ono dneska je to všechno složité, ale já si to dovedu představit, ale jenom do chvíle, kdy skutečně bude existovat nějaký kontrolní mechanismus a když se ukáže, že někdo pochybil, že někdo udělal reportáž a nezeptal se toho, o kom točí.
že se tam točí pořád ti samí takzvaní odborníci, z nich většina z nich už jsou dneska poradci vlády nebo prezidenta republiky a podobně, a nikdo se neptá nějakého oponenta, když se ukáže, že na BBC, v Reuters a podobně proběhla informace o nějaké světové události a v České televizi o tom nebylo ani slovo. Tak prostě, ale za to musí být sankce. Ne, že budeme odměňovat ředitele za sledovanost, ale že budeme odměňovat ředitele za to, že ta televize dodržuje právní řád. A já možná zmíním ještě jednu věc, o které se nemluví, protože ta novela těch právních předpisů, to nejsou jenom poplatky, ale novelizuje se i zákon o České televizi. A tam je úplně úžasná věc, že se tam vkládá nový paragraf nebo nové ustanovení, které říká, že ty hodnoty, o kterých jsem mluvil, to znamená pluralita názorů, rozmanitost, podpora vlastního vytváření názorů a tak dále, tak tam je napsáno, že by se to mělo vykládat pomocí hodnoty odpovědného přístupu. A pro mě je tohleto jednoznačným prvkem, jak znehodnotit tu demokratičnost toho zákona. Protože najednou Česká televize bude mít dobrý argument pro to, že řekne, no a přesně, pak přijde podnět k Radě pro rozhlasové televizní vysílání, že tady zaznělo něco, co porušuje zákon vysílací a tak dál. A někdo v té televizi řekne, no jo, ale my jsme museli postupovat odpovědně, protože kdybychom dali hlas tamhle tomu politikovi, tak to je přeci bezpečnostní riziko a tak dále. Takže já bych se snažil dodržet ten zákon, tady si opravdu říct, které ty body považujeme za tak pro společnost smysluplné a tak nenaplnitelné tou komerční sférou, že na to chceme tu veřejnoprávní televizi. A pak se bavme o tom, jak ji financovat. To, že ji mají financovat podnikatelé, kteří třeba ani nepoužívají, nebo lidé, kteří mají mobil a mladí lidé jsou pořád na netu, to snad chápeme všichni, že je naprosto absurdní. Já jsem chtěla jenom doplnit tady pana Petrova a tady kolegu Tomáše. Ty jsi řekl, že kontrolní mechanismy. Pan Petrov namítne, ale my přece kontrolujeme, oni si nechávají zpracovávat analýzy, mají na to firmu, to, že to stojí spoustu milionů. Takže já jsem si dovolila už prostudovat dvě analýzy. Víte, to je analýza, která možná slouží panu řediteli, aby věděl, kolik natočili minut a tak různě. Protože tam je napsáno, že zkontrolovali zdroje. Zdroje byly v pořádku. Já bych ty zdroje chtěla vidět. Že oslovili respondenty. Respondenti byli v pořádku. Já bych ty respondenty a ty odborníky tady jako chtěla vidět, protože jsou to ti též. To znamená, že když to dostanete na radu, tak vy tam máte napsáno úžasná čísla. Všechno je zalito sluncem, protože to je vlastně monitoring toho vysílání, který je prezentován v číslech a nějaké slovní. Jako já si vůbec nedovedu představit, jak může k tomu dát nějaký prostě status, že to je negativní nebo pozitivní člověk, který to dělá pro Českou televizi. Jo? To znamená, že vlastně to má dělat firma, která to má posuzovat v rámci veřejného mínění. Jo? Pak se oháníte čísly, že České televizi věří. Jo? Když se podíváte přesně na ten výzkum, tak oni to udělají takhle následovně. Oni osloví 100 lidí, z toho 10 lidí se na tu televizi dívá a z toho 8 lidí věří České televizi a z toho udělají procento 80. To znamená, že vlastně oni mají, když mají hodnocení veřejné služby, to je všechno zalito sluncem. To jsou tak vágní, jako to je takové, to jsou takové ty populistické, politické věci, jako je všechno v pořádku. Takže já si dovedu představit, když to dostane radní, který sedí v radě, tak si přečte procenta. Vůbec ho nezarazí, že třeba v jednom pořadu, protože já jsem studovala spíš 168 a reportéry, ve 30% oni neosloví respondenta, o tom je tam reportáž. Pak oni, jak sam říkají, že oni dávají prostor všem, takže se podíváte na politiky, tak oni dávají prostor všem, ale pouze politikům, kteří jsou ve sněmovně, a to buď koaličním, anebo opozičním, ale ty antisystémové tam nejsou. To znamená, že my vlastně zase jsme na jedné straně a pak, co je pro mě velmi důležité, ta nezávislá firma by měla udělat jednu věc a já to budu teď tak dlouho hledat, až to najdu. 20. listopadu byla ve sněmovně velká konference o covidu. Dělali to podle České televize antisystémoví lidé. Ta Česká televize podle mě měla možná krátký šot, ale jinak nic. Přesto je zalito sluncem, informace, veřejnost byla informována, ale v ten den byla stěžejní zpráva, že na nějakém ruském náměstí nejde praskle plynovod. Takže, jestliže my, jak to říkal přesně tady kolega, nezmapujeme ten den, co se stalo za události,
kolik té události se věnovalo, tak my nezjistíme, jestli ta Česká televize vlastně informovala nebo informovala a plnila veřejnou službu. A to je ten problém. Já musím už zareagovat, protože tady se míchá spousta věcí dohromady. Zaprvé, my jsme Rada pro rozhlasový a televizní vysílání a my máme na starosti celý trh. My vlastně náš benchmark, ke kterému všechno jako upínáme a kterým se měříme, je zákon o vysílání. Tento popisuje v návaznosti na jinou mediální legislativu poměrně přesně. My nepoužíváme žádné analýzy třetích stran, pouze prostě vlastní. Máme vlastní úřad, vlastní analytiky, který zpracoval. Schválně si někdy přečtěte ty naše analýzy, které jsou dostupné, nebo si podle 106 vyžádejte něco. Ty jsou jako naprosto profesionální a nestranný. Další, v této zemi, a možná v žádný zemi, není žádná nezávislá třetí strana, která by něco mohla objektivně, vyváženě, nestranně prostě analyzovat. Není. Všichni jsou závislí buď na profitu, na dalším kšeftě, který by dostali. Není. Takže není řešení to dát někam ven a někomu věřit. Jestli to máš je někdo, kdo je vlastně jako opravdu pevný místo ve vesmíru, to mediální. Rozhodl to prostě rozhodnutí soudu. Takže hodně my se opíráme o judikaturu. Ty precedenci jsou nahraný v době 30 let se vytvářel nějaký vlastně systém rozhodnutí, podle kterých potom, když a my už vlastně i jako rada rozhodujeme i při vědomí té judikatury. Protože když my dáme, bychom Českou televizi dali k soudu za porušení zákona ohledně toho, jak Řezniček tehdy moderoval tu debatu těch prezidentů nebo Česká televize, jako to vlastně rozdělat na dva okruhy, tak my jsme upozornili, naše rada upozornila Českou televizi na porušení zákona. Kdybychom jim dali sankce 500 tisíc, milion, 10 milionů, tak oni nás dají k soudu a my ten soud prohrajeme a zaplatíme my jako rada zase teda stát a peníze daňových poplatníků, ty soudy a já nevím, všechny možné náhrady. Protože vlastně ta Česká televize právě tou palebnou silou, kterou ona má a nemá rada České televize, si udělá vnitřní analýzy, že ona jako vystupuje nestranně, nezávisle a že vlastně třeba, když je ve večerních hodinách někdo, tak ona v odpoledních hodinách dá prostě někoho jiného. A co se týče vlastně tyhle tý debaty, tak dokonce je judikatura, která říká, v případě publicistiky je možný se dopouštět i neobjektivity z hlediska atraktivity, inspiraci k výměně názorů, podnícení debaty a zároveň vlastně součástí to, i že tý hry je, že se ty diváci na to dívají, takže se může dopustit i ten Moravec subjektivity, neobjektivity, účelového tvrzení. A to je v judikatuře Nejvyššího správního soudu. Takže my to víme a vlastně ve chvíli, kdy se rozhodujeme, si teda dáme upozornění nebo dáme vyloženě sankci, tak zohledňujeme to, že to taky můžeme prohrát. Nicméně, já tvrdím jednu věc, že tenhle ten systém je velmi liberální a já s ním víceméně souhlasím a jsem docela rád, že ty zákony, i ta judikatura, i ten soud vlastně říká, víte co, přátelé, nás moc do toho netahejte, my to moc rozhodovat nechceme, rozhodejte si to na tom trhu si sami. Jo? A potom hraje ale vlastně roli ta palebná síla té veřejnoprávní televize a zvyšování koncesionářských prostředků. Já říkám, jasně, mějme službu, ona nikdy nebude fair, nikdy nebude jako úplně kontrolovatelná, nikdy nebude maximálně vyvážená, budu se o to možná snažit, ale ať nemají takovou sílu v té společnosti. Ať je tady opravdu pluralitní prostředí mediální, kde je řada alternativních a co se odvíjí svoboda projevu, zakazování webu a to je daleko silnější téma, než jakoby role a význam veřejnoprávní televize, protože my musíme tvořit celý to prostředí, aby bylo svobodný, aby bylo pluralitní a nicméně, aby Česká televize se neukrajovala víc vlastně toho prostoru, než by měla. A to si myslím, že je téma, o kterým bychom se jako měli mluvit a tlačit na to, aby naopak, podle mě se má jako snižovat ty peníze, které dostane, jít zpátky třeba na 2-3 programy, nevím. Ano. Bavme se o roli zpravodajství, ale bavme se potom o roli prostě tvorby, podpory tvorby. Jirko, často si mluvil o těch skladatelích na Artu, jak měli ten pořad. No jasně, 200 let výročí narození Bedřicha Smetany udělali celou řadu oper, který prostě by nikdy žádná česká televize, žádná jiná televize nenatočila, natočí to pouze Česká televize a je to cený, je tam Alice Nelis, je tam Eva Maria Bergerová, věci, které vznikly v 80. letech, na které se skoro nedá dívat teďko a nicméně jsou tam, jo.
A to žádná televize nikdy neudělá. A já ještě řeknu jednu myšlenku. Ano, já jsem si říkal dřív, že by to šlo třeba systémně nějakých grantů, že by a priori neměla takový velký peníze ta Česká televize, ale ministerstvo kultury by řeklo, hele, my máme teď 200 let výročí Bedřicha Smetany. My tady dáváme, nevím, 120, 150, teďko status umělce dostane 126 milionů ročně, tak bychom to dali prostě do oslavu 200 let výročí Bedřicha Smetany. A vy na tom trhu, vy média si zasoutěžte o ty peníze a pak natočte opery, natočte dokumentární filmy, natočte hraný film, že jo, Česká televize točí hraný film. Všechno tohle to jako si zasoutěžte o tom. Tam je ale problém, i kdyby to potom vyhrála Prima nebo Nova nebo někdo jiný, tak ono to nebude mít velkou sledovanost a ono to, oni to nebudou reprízovat. Čímž pádem ten stát jakoby trošku vyhodil ty prachy jako pro one shot, že si to někdo natočí a prostě říká, hele, to, my tam potřebujeme ty ordinace a tyhle ty jiné věci a nebudeme pouštět Smetanu, což vlastně ta veřejnoprávní televize zase pustí, protože už to jednou má v tom archivu, je placená jako paušálen, takže když už to má, tak to pustí ven, takže ono ani není řešení si o ty veřejnoprávní zakázky jako zasoutěžit na tom volném trhu, jo? Protože do budoucna si myslím, že vlastně by to moc nefungovalo. Možná to je těžká otázka, ale když Vadim mluvil o tom pevném bodě ve vesmíru, za který považuje to veřejnoprávní vysílání, že se to nedá prostě, bavme se o tom, jak s tím pohnout. Není jedna z těch cest třeba, jak tady pan profesor říkal, v roce 85 přišla Thatcherová, řekla prostě komise musí mít peněz a tak dále a tak dále. Jenže představte si, že by dneska premiér přišel, to nejde. To byla, BBC je vlastně státní televize a ten systém je složitější u nás. Jakým způsobem pohnout jinak, než třeba tady, že se o to budeme bavit. Samozřejmě je to jedna z cest, ale legislativně, jak k tomu může dojít? Tam všechno je, Marku, tam je všechno otevřené. Všechny možnosti má vlastně ten systém té České televize a to je ředitel nový, to je rada, která má dovolenou vlastně celou plejádu teďko těch radních a jejich odpovědnost je, co s tím udělají. Proto já říkám, že ten Souček musí přijít s koncepcí. Koncepcí nejen vlastně veřejnoprávní služby, ale taky nových médií. My o tom nemluvíme, protože když jsme ještě do toho pustili nový média, tak už to je úplný chaos. A vlastně chování a budoucnost, jaká bude tradiční média, ztrácí roli v té společnosti, nemůže Moloch jako Česká televize vysávat ze společnosti jako peníze. Když máme náklad problém s lidma, kteří stárnou, nedokážeme uživit svý důchodce, máme válku, tamhle zbrojíme, všechno možné a do toho přijde ještě Česká televize, řekne, my prostě to všechno chceme správně vysvětlit, dejte nám prachy a my jim je dáme. Do budoucna, i když to teďko dostanou, do budoucna je tenhle ten model neudržitelný a musí se s ním něco stát. A to já říkám i radní České televize, se Součkem se nevídám, tak mu to říkat nemůžu, ale nicméně by bylo fakt, kdyby přišel a říkal Součku, přines koncepci změny veřejnoprávní televize, máš teď velkou palebnou sílu, jak politickou, nakonec vlastně přijde teď nějaká, taky ty volby přinesou nějaký nový impulzy, vznikají nový strany, nový lidi se profilují na té scéně, je dobrý taky s nima mluvit, je taky dobrý jako nechat vzniknout lidem, kteří mají nějaký názor, proto jako je důležitá tato debata, aby se nacházeli lidi, si řeknou, aha, ono to není tak jednoduchý, že budeme na tom sudu furt jenom těma flastrama lepit ty díry, ono musíme začít prostě s nějakou systémovou změnou a ta spočívá v tom, že prostě dáme stranou emoce a řekneme si, co je za roli té veřejnoprávní služby v té zemi. Já si prosím vás pamatuju, když nastupoval do funkce Petr Dvořák. Petr Dvořák půl roku předtím, než nastoupil do té funkce, tak měl tým lidí, s kterými řešil otázku koncepce. Když jsem toto říkal v červenci panu Součkovi, což byl náš poslední rozhovor, od té doby říkám, že žádná koncepce z něj nevypadne, že by musel mít vedle sebe někoho, kdo mu tu koncepci napíše, tak říkal, že je čas, že až nastoupí. No a nastoupil a jmenoval dva ředitele. Tomáši, já myslím, že jste na to chtěl reagovat. No, takhle, jak to popisuje pan Petrov, mně se na tom líbí, že to je realistický pohled. Na druhou stranu, buď si řekněme tady, že s tou Českou televizí nejde nic udělat, protože už
přerostla ten systém takovým způsobem, že ať už odborová organizace nebo odborové organizace v České televizi, ředitel, novináři a podobně, nás stejně semelou a pak prostě plaťme televizní poplatky a nadávejme si. A nebo si prostě pojďme říct, že jsou body, které udělat můžeme. A mě právě hrozně zajímá ta vaše zkušenost z praxe, protože ano, já si myslím, že všechno začíná a končí prostě těmi soudními rozhodnutími, respektive i těmi zákony, o které se opíráme. A mě by třeba zajímalo, jestli je možný využít instituty, které tady vlastně máme v jiných oborech. Typicky telekomunikace. V telekomunikacích Český telekomunikační úřad dlouhodobě provádí analýzy různých relevantních trhů. Kdyby něco probíhalo podobného na tom mediálním trhu a stejně jako třeba v té Británii a podobně, by jednou za rok nějaký regulátor řekl, zjistili jsme, že tady už je dostatečná konkurence, tady nepotřebujeme veřejnoprávní službu. Dobře, Tome, a kde to má dělat? Tady ta společnost má vlastně konsenzus na to, že dává dost peněz veřejnoprávní televizi, dostají 7,5 miliardy a že to se má udělat teda vlastně za jejich peníze, toto. Mm-hmm. Že to je jakoby lídr trhu, je, takže prostě ať si to udělá. No, ona to udělá tak, že vlastně to je všechno ve prospěch její politiky, tvrzení a nějakého zájmu, který ona reprezentuje. Stejně jako v té Británii to dělá Ofcom, stejně jako tady máme Úřad pro ochranu hospodářské soutěže. Pokud máme veřejnoprávní instituci, tak musí být kontrolována. Proč Nejvyšší kontrolní úřad každý rok nenapíše zprávu o tom, jak hospodaří Česká televize? Ale pojďme se vrátit zpátky k té veřejné službě. Podle tam nikdo nechce pustit. To není státní instituce. Ale je financovaná na základě zákonem předepsaných poplatků. O jejich struktuře jakoby se nebavím, jo. Ale pojďme teda zpátky k tomu, asi se shodneme na tom, a vy jste zmínil třeba ten nástup moderních technologií. Teď se třeba hrozně diskutuje o takových těch fejkových videích, deepfakesích a podobně. Já si myslím, že by veřejnost měla mít právo věřit tomu, že pokud Česká televize něco prezentuje, tak je to pravda. Tak to udělal novinář, který skutečně s reálnou kamerou stál u toho místa, a ne že to stáhli někde z webu. A to je třeba podle mého názoru velmi zajímavý jakoby potenciál veřejné služby vědět, že co v té České televizi je skutečně realita. A pokud zpětně zjistím, že tomu tak není, no tak prostě bude pikat někdo, kdo v té České televizi odpovídá. Zpravodaji všech válek, prostě, který tam odjíždějí na frontu, tak stejně vlastně se o ně starají ty váleční tiskové kanceláře. Takže i vlastně ten člověk na místě se nedostane vlastně přímo ke zdrojům, aby on si je vybral sám. On se dostává vždycky k těm doporučeným a k těm zpracovaným dosledům. Takže my žijeme ve světě a ještě s nástupem umělé inteligence a těch deep fakes, že vlastně nebude možný věřit ale ničemu. Všechno se bude zdát cinknutý. Jo? A když ne, nebudu to, tak vy stejně si můžete myslet, že to je. Takže důvěryhodnost a vlastně validita, schopnost jako věci ověřovat, prostě na to nejsme schopní teď, možná do budoucna vlastně někdy možná budou takové technologie, ale nevěřím tomu, protože ty technologie vždycky jako ty kreativnější jsou napřed než ty, které je nějakým způsobem chtějí regulovat. Jo? Takže my se pohybujeme ve světě, který je naprosto teďko fluidní, jak se říká, jako pohyblivý. No a teďko, kde se chcete zachytit? Ale toto přichází Česká televize a říká, ale zachyťte se mě. Já jsem tady, já jsem vaše televize, která prostě, a spousta lidí tomu věří. Ten mainstream, ten hlavní ten public opinion, říká ano, Česká televize, my chceme vlastně toho faráře na ty kazatelně, který nám říká tu pravdu, a to je Česká televize. Proto vlastně se zvýší koncesionářské poplatky, proto se budou platit pořád ty udržbáři, pořád se budou tam platit ty lidi, kteří čekají na ten důchod, stejně ty týmy budou nabírat lidi zvenčí, ty to víš sám, že prostě když chceš profíkat, tak si ho vemeš z trhu a nevím, jestli ho prostě z té České televize a takhle to vlastně je. Takže já říkám, pojďme začít debatu, začněme říkat lidem vlastně, co je za to oponou v tom zákulisí, a pojďme dát prostě šanci, teď je tam Souček, tak dejme šanci novému řediteli přijít s nějakou koncepcí, o které se vážně bude mluvit. Vážení přátelé, kolegové, Vadim Petrov to krásně zhrnul, ale ještě není konec, přestože přetahujeme. My jsme otevřeli spoustu témat pro další debaty, které budou ve 14-denním cyklu pokračovat. Rozpitváme program České televize, financování, legislativu. Pozveme, budou tady hosté i z vozovkách systémové strany. Věřím tomu. A já mám takovou, když se s někým bavím o České televizi, s někým, kdo
si myslí, že ji rozumí, anebo vůbec tom. Tak mám takovou jednoduchou otázku, po které se pohádáme, my už se nepohádáme, protože skončíme. Je podle vás veřejná služba Star Dance? No, já si myslím, že není veřejná služba Star Dance. Vadíme. Není. Není. Ne. Takže tím bychom mohli zakončit dnešní díl debaty. Není, ale tam aspoň to má, že aspoň vidíte, jak jsou oblečený a to něco. Ale když vezmete mnoho hraných věcí, tak vidíte, že ty věci jsou přece pod obraz, že takové věci se dřív nedělaly. No, protože nejsou kapacity těch lidí a ta televize má první, druhý program a teď musí, co musí. No tak tam ten Friedrich, protože nic jiného nezná, tak tam šoupne francouzský filmy z 60. let. Ne, ale já se bojím, že to je přesně ten příklad toho, co naznačoval asi, teď vám to nechci podsouvat, ale Vadim Petrov, že to je krásný nástroj, kterým jímž si Česká televize dokáže získat sympatie a naopak nesympatie lidí, protože to je přesně ten způsob, kterým ona udělá z neznámého politika známého, z neznámého pekaře, světoznámého pekaře a podobně. To jsou všechno ty manipulativní nástroje, které tam je užívá. Tam je vlastně ta emoce, tam se právě přesně tady u toho Star Dance, budeme se tady bavit celou dobu o úloze a o 7,5 miliardách a o schopnosti či neschopnosti to uřídit. A pak se řekne Star Dance a on řekl, no ale je to úžasný, Marku. No. To je tak skvělej pořád. To je škoda. Teda, kdyby jsi ho chtěl nějak jako zrušit. Já mám hezké sobotní večery díky tomu. Tak vám děkuji moc za to, že jste přišli a budeme pokračovat. Děkuji. Děkujeme za pozvání. Děkujeme za pozvání.